Dnes si představíme dveřní linku. K tomu ale musíme začít tady, na Trim 1, kde jsme skončili minule. Tady se totiž dveře odmontují pomocí speciálních dveřních manipulátorů. Jakmile je hanger obsazen dveřmi z jedné strany, přejíždí vrchem na druhou stranu linky, kde se na něj přidají další dvoje dveře. Na jednom hangru tedy máme dveře ze dvou různých aut. Často se proto stává, že dveře na jednom hangru mají dvě barvy. Jakmile je hanger obsazen všemi čtyřmi dveřmi, opět vrchem přejíždí na speciální dveřní linku. Na této lince nejsou žádné manipulátory ani roboty, jen zlaté české ručičky. Dveře jsou vybaveny parozábranou, aby do auta nepršelo, a dalšími věcmi jako repráky, okna, ovládání oken, kliky a obložení zvané dveřní trim. Tady nezastavujeme, máme zpoždění. Teda zpoždění nemáme, ale nezastavujeme. Operátoři musí jít s dveřmi. Dveřní linka je celkem krátká. Dveře totiž zase tak složité nejsou. I když samozřejmě s každým modelem si jejich složitost zvyšuje. Hotové dveře na konci dveřní linky vyjedou opět nahoru a přijíždí na linku Finál 2, kde se, pokud máme štěstí, setkají se svým autem. V kolika procentech případů se správné dveře potkají s tím pravým autem, to si dozvíte, pokud nás budete sledovat i nadále.